Dobrý večer. Můj dnešní host je vášnivý turista, který v sobě nese malý cestovatelský rozpor. Tvrdí, že nejkrásnější místo na téhle planetě je Sicílie a přitom nenávidí italskou polévku. A nejen jí, nemá rád ani pseudomanažery v muzejnictví a za to miluje chobotnice, vážnou hudbu a rád také poznává cizí památky. Jeho největším přáním je dočkat se nálezu velkého pokladu keltských mincí a nejtěžším rozhodnutím bylo, zda se z archeologa stát numizmatikem. Zbývá už jen jméno, archeolog a dnes hlavně numizmatik Jiří Militký. Dobrý večer. Dobrý večer. Kde je to vlastně ten numizmatik? Je to člověk stížený stejnou posedlostí jako třeba filatelista, akorát, že mu nevadí průvan? Tak v zásadě ano, samozřejmě se řekne numizmatik, většina lidí si představí sběratele mincí a tak to také od vlastně pozdního středověku bylo, že numizmatika byla především o sbírání mincí, ale vlastně intenzivně od 19. století se pak z numizmatiky ještě viděla větev toho vědeckého poznávání mincí. Takže kdybychom měli říct, kdo je to numizmatik, je to prostě znalec peněz, peněžní historik. Takže vám průva nevadí jako těm, co sbírají známky, ale občas se vám určitě mince zakutálejí. No tak někdy se to samozřejmě stane, ale je to poměrně nepříjemné, je to samozřejmě asi černá můra každého numizmatika. Vy jste protože... ztratil takhle nějakou? Ne, zaplať pamuch, ne. A našel zase, dobře. Vy jste tam, ty numizmatici, já si představuji, že jste jak profesionálové, tak ti amatéři, jakoby vy vědci i ti, kteří jen tak nadšeně sbírají. Jste taková jedna numizmatická rodina. Tak z takového obecného pohledu ano, ale v zásadě přece jenom je to tak, že většina těch profesionálů se vlastně sběratelství nevěnuje, což souvisí s nějakou profesní etikou, ale se z druhé strany mezi sběrateli je samozřejmě celá řada lidí, kteří jsou naprosto erudovaní odborníci. A vy sám jste někdy sbíral? No samozřejmě, já jsem z mince sbíral od 6 let a vlastně to je takový příběh o tom, že teprve, když se mince sbírat přestal, což bylo v roce 1994, tak vlastně tím se mě jaksi otevřela cesta, že jsem šel na tu numizmatiku trošku odjinut, jako na tu vědeckou. A vy jste přestal sbírat, protože proč? Už vás to nebavilo? Nebo... Tak to jsou takové nějaké životní osudy, takové nějaké takže zlomy. Takže něco se zlomilo. A vaše první mince, co jste sbíral, jako první nějaké ty československé korunky? Všechno. Všechno. Ale to vidím jako dnes za oknem ve východních Čechách, odkud pocházím, malá krabička, rakousko-uherská měna. To byly vlastně skutečně peníze jako z mé rodiny, takže to byly první mince, kterýma jsem se seznámil. Než jste se plně zaměřil na ty mince, byl jste archeolog. Specializoval jste se na nějaké období? Tak měl jsem snahu se specializovat původně na bronzovou, ale já jsem potom 7 let od roku 1992 působil v Jihočeském muzeu v Českých Budějovicích a vlastně tehdy byla situace taková, že bylo především třeba zkoumat tehdy aktivní stavební činností ohrožené to historické jádro Českých Budějovic, takže jsem pak ve finále dělal hodně středověkou archeologii, což se vlastně nikdy nechtěl. A v té naší anketě jste právě uvedl, že to bylo těžké rozhodnutí, jestli přejít z té archeologie na numizmatiku. Proč? To je taková jako zvláštní takový přerod v člověku, protože já jsem tu archeologii dělal skutečně hodně od dětství. Já jsem archeologii dělal asi od 5. třídy v podstatě aktivně. A tak se člověk nastaví na to, že bude archeologem a vlastně to bylo rozhodnutí o tom, že člověk trošku zvláštně opouští to de facto ještě dětské rozhodnutí toho splnění si snu, co se mi podařilo, abych se jakýsi trochu, ale říkám jenom trochu, odchýlil a specializoval se tedy k těm mincím, ale já stejně stále dělám poměrně výrazně v tom archeologickém kontextu, takže já jsem od archeologie nikdy zcela neodešel. Takže se vám vlastně hodí. Vy jste také působil na volné noze, nebo jste na ní ještě tak jednou nohou volnou, jednou vázanou? Tak ono je to trošku složitější s tou mojí pracovní kariérou, to asi souvisí s numizmatikou. Já od roku 2005 jsem skutečně byl jakoby na volné noze, ale ono to je tak napůl pravdy, protože jsem pracoval například pro Muzeum hlavního města Prahy, kde jsem připravil výstavu a hlavně jsem pro ně zpracovával jejich numizmatickou sbírku. Takže vždycky musíte někde u nějaké instituce být aspoň spolupracovat, protože jinak určitě ten numizmatik se asi neuplatní. Někde jsem se dočetl, že naši ctihodní dějepise plný Přemyslovci padělali mince. Mám tomu věřit?
No tak ano, do značné míry se to tak dá nazvat. Například ve 12. století skutečně se paralelně s těmi kvalitními denáry vyráběly padělky, ale ono to není úplně přesné, protože panovník vlastně nemůže padělat. Padělatel je ten, který vyrábí padělky paralelně, tedy nějakých pokoutních dílnách. Tak je ten panovník trošku jako šidil? Tak je trošku šidil. No my to známe už od antiky, ale vlastně to často souvisí i s nějakými inflačními procesy. Takže Přemyslovci se ocitli pod inflačním tlakem a začali šidit? Nebo no samozřejmě, tak ty peníze v té době měly cenu především obsahu kovu. A pokud ty mince šidím, tak těch mincí vydám víc. A na první pohled to není zjevné. To znamená, že ze stejného množství kovu vyrazím dvoj, troj, pětinásobné množství mincí, což se už samozřejmě ví. A ta mince nominálně tehdy byla stále denár, ale samozřejmě i reálná kupní síla, tak to jistě bylo už asi něco jiného. Připadá mi, že to mincovnictví bylo závislé na tom, zda se podařilo najít nějaký zdroj kovu, z kterého se mince dělaly. U nás v Čechách víme, že byly žíly stříbrné v Kutné Hoře, ale zajímavá je ta starší historie, které vy se věnujete, a to je to období keltské. Oni vlastně dělali zlaté mince. Mám si to představit tak, že v té době naše řeky byly zlatonosné, jak někde na Aljašce, Klondajku? No byly. A my o tom máme celou řadu geologických dokladů. To je dneska poměrně dobře zmapováno a je samozřejmě jisté, že Keltové již od 3. století na území Čech zlato rýžovali. A on ten problém je složitější. Oni Keltové v té době razili také, tedy od 3. století před naším letopočtem tady v těch českých a moravských krajinách, razili intenzivně ze stříbra. A to je skutečně velká záhada, protože my nevíme, jestli byli schopni to stříbro někde těžit, jestli ho byli schopni získávat. Nebo jinými slovy, samozřejmě jistě ty jejich technologie umožňovaly těžbu, protože víme, že třeba stříbro těžili v Sedmihradsku, ale jestli ho těžili u nás, nemáme proto zatím žádné doklady. A víme, že s tím kovem i v té době se muselo na velkou obchodu, protože na Moravě těch zdrojů zlata a stříbra, těch drahých kovů, je třeba velmi málo. O mincích nám vypovídají různé zdroje, třeba taky lidové písně. Taková jedna píseň říká: sekira je za dva zlaté a topůrko za tolar. Co lze odvodit z tohoto textu? Například, kdy vznikla ta písnička nebo její text? Tak jistě, tak tolary vznikají v 16. století a obíhají až do 19. století nebo jsou raženy. A totéž ten zlatý, což byla jednak mince, zlatníky, a jednak to byla početní jednotka. Takže ta píseň přesně sedí, že ještě povědomí v 18. 19. století. A z té písně také vyplývá, že ta sekirka byla značně drahá, nebo nikdo? No, nevím, jestli sekirka mohla stát tolar. Možná ano, nikdy jsem to neskoumal, ale asi by to rozhodně levná sekirka nebyla. Dodnes nám také zůstaly některé průpovídky. Třeba nestojí za zlámanou grešli. Šlo jenom o to, že byla zlámaná, nebo ta grešle byla opravdu mizerná? Grešle, to je mince ražená od 17. století. A to byly 3/4 krejcaru, tedy to skutečně to byl drobák. A pokud byl ten drobák zlámaný, tak nevím, dneska už desetníky nemáme, ale co bychom si koupili za zlámaný desetník, dvacetník? Takže to byla taková měděná, no. Asi nějaká. Ty první byly ze stříbra, pak už byly z mědi. No. A jakou vy jste držel naopak nejcennější minci v ruce? No to je těžká otázka. Mě rukama mincí prošlo skutečně strašně moc, tak mě samozřejmě nejvíc zajímají ty mince keltské, ale většina těch keltských mincí, co je tak v těch veřejných sbírkách zachována, mě prošla rukama. No měl jsem samozřejmě z těch středověkých mincí nějaké unikáty, nějaké tlusté groše, nějaké vzácné denáry, ale skutečně touhle otázkou jste mě trochu zaskočil, která je úplně nejvzácnější, to opravdu nevím. A obecně ani světově to tak není. Filatelisté mají modrého Mauricia. Co mají numizmatici? Tak u numizmatiku je to daleko složitější. Tam je třeba se vždycky zaměřit na danou oblast, dané území. Takže velmi cené třeba jsou některé řecké mince, takže třeba syrakuské, sicilské, dekadrachmy. Tam ta její cena dneska skutečně se pohybuje přepočtu milion a více korun, ale to určitě není nejvzácnější řecká mince, tak tu jsem třeba v ruce jednu měl, ale to je opravdu případ od případu. V zásadě to platí tak u těch cen, že samozřejmě vždycky to území, na kterém byly ty konkrétní mince raženy, si nejvíce považuje ty mince vlastní. To znamená, že nikde na světě za vzácné české mince nedostanete tolik peněz jako od sběratelů v Čechách. Jako u nás. My vlastně nacházíme některé mince díky tomu, že si vytvářeli jakési poklady nebo sezbírali mince do jedné nádoby, naši předkové. Toužil jste vy jako dítě najít nějaký poklad?
No tak samozřejmě ano, já jsem dokonce, když jsem byl asi ve čtvrté třídě, tak jsem byl přítomen jednomu kurioznímu nálezu. To byl nález mincí moderních 19. 20. století, což si tehdy v tom městě, kde jsem bydlel, tedy v Kostelci na Torlicí, schovali děti při hře pod listím a jiná skupina dětí to objevila. Já jsem z toho tehdy dokonce dvě získal do své sbírky, ale u skutečných pokladů jsem se skutečně dostal několikrát k té příležitosti vybírat nějaký poklad ze země. No asi největší zážitek byl poklad mincí z půlky 13. století objevený v Českém Krasu u Tetína, to je před 3 lety a to skutečně byl mimořádně významný objev, protože to bylo celé archeologicky zdokumentováno a tomu tehdy byla i mediálně věnována poměrně velká pozornost. A tam bylo prima, že vlastně ty, co to nalezli, přišli za vámi. Já se u toho ještě zastavím, ale teďka je v Čechách rozšířen takový nový způsob obživy. Chodí lidé s detektory a nacházejí různé mince a jiné kovové předměty, ale neskončí v muzeích. To je samozřejmě to hledačství, to je obrovský problém nejenom Čech, Moravy, to je problém celého světa, celé Evropy. A v zásadě nikdo zatím nenašel nějaký univerzální recept na to, jak se s tímto problémem vypořádat. Je prostě objektivním faktem, že mince jsou předměty, které mají hodnotu, dají se prodat a na těch mincích, když už se dostanou na numizmatický trh, nikdy nepoznáte, kde byly nalezeny. Že to je právě to, co numizmatiku a archeologii zajímá ne nejvíce, ale velmi významně. A samozřejmě každá země by se měla snažit vytvářet takové mechanismy, aby alespoň část toho materiálu, to je součást toho kulturního dědictví, aby část toho materiálu končila, když ne v muzeí, tak aspoň vědecky zhodnocena. Ta situace u nás je velmi tristní a to je jedna z věcí, která mě osobně teda nesmírně trápí. No. Vy jste zmiňoval ten tetínský poklad. Tam obdrželi ti nálezci 230 tisíc korun, což je docela dobrý, někdy taky neobdrží nic nebo dostanou pár korun. Vy jste tam stanovoval tu hodnotu. Ale já jsem se chtěl zeptat na něco jiného. Vy jste tam objevili i mince, které dosud nebyly ve vaší literatuře popsány. Jaké to byly mince? No tam je celá řada nepopsaných typů mincí. Ten poklad sám je velmi unikátní svojí skladbou, protože tam se vlastně poprvé společně objevily brakteáty typické pro severní polovinu Čech, pro oblast Saska a feniky, které byly raženy především v té rakouské a bavorské oblasti. V tomhle pokladu byly ty obě mincovní složky společně. Bylo tam několik neznámých typů brakteátů, a to jak českých, tak bavorských. A byly tam také neznámé typy a neznámé varianty těch řezenských feniků. A protože ten poklad byl ukryt opravdu někdy, možná těsně před rokem 1250, tak on je to vlastně také vůbec nejstarší poklad 13. století, takhle zdokumentovaný. Těch ne je tam skutečně celá řada, to je poklad století. Oni ho objevili dva jeskyňáři, byli tak duchaplní, že ho tam zase zakryli a zavolali vás, archeologi, a vy jste někde, nebo numizmatiky, archeologii. Vy jste někde uvedl, že jste toho měl takovou radost, že jste křičel na celé kolo výrazy, které jsou téměř nepublikovatelné. Ano, oni jsou nepublikovatelné. Ono, jak jsou dneska ty technologie u těch foťáků, tak existuje jeden krátký záznam, kde tedy je několik mých slov právě v okamžiku, kdy jsme ty mince začali vyndávat ze země a to bych tady neprezentoval, ale byla to, řekl bych, opravdu hluboká radost a hluboký prožitek. To znamená, vy to hodně prožíváte, takový nález. Tak kolikrát zážitek. Jste se takhle radoval v životě? No, tak z nálezu asi nikdy ještě, protože všechny ty ostatní nálezy, u kterých jsem byl, to byly věci středověké nebo raněnověké. To byl krásný zážitek, ale tohle to skutečně od prvního okamžiku bylo zjevné, že jsme u něčeho naprosto mimořádně vědecky významného a to byl zážitek neuvěřitelný. Já ho také bylo 20 pod nulou, takže ono to bylo poměrně složité to z té země dostat. Vy, když takový poklad najdete, pak ho musíte zkoumat. Vůbec zkoumáte mince, tak pojďme chvilku zkoumat. Diváci to uvidí na obrazovce, to, co já vám chci teďka ukázat na zkoumání. Tak tu mám jednu takovou minci, co byste mi o ní řekl, co to je. Zač. No, tak máme tady to, co diváci vidí na obrazovce. Je to kopie pražského groše Václava II., což je mince velmi slavná, velmi významná, protože ona byla ražená od roku 13. Pardon? Ano, ne, v pořádku. Vy o tom víte úplně všechno, ale vy jste tak úplně suverénně řekl, je to kopie. Protože když vám těch mincí projde rukama veliké množství, tak pak už člověk ten pražský groš pozná. Je to velmi dobře provedeno, ale prostě originál to není. To takový na hradech zámcích, co si člověk může... No, ale... Jistě v té vyšší kvalitě. Ano, tak aspoň, že tak. Ale já mám jednu originální, jestli se mi to podaří. Tu mám od své babičky takovou jednu taky minci. Pro mě je vzácná, protože je od babičky.
A z vašeho pohledu je něčím jiným vzácná? Tak to jsou mince obchodní, to je Dukát. To není ona. Držím tedy v ruce Dukát rakousko-uherského císaře Františka Josefa I. ročník 1915, což je poslední ročník, kdy byly ty obchodní dukáty v rakousko-uherské monarchii raženy. A to jsou mince, které navazují na středověkou tradici. Oni mají stále stejnou váhu, oni mají těch 3,55. Byly to mince obchodní, tedy nebyly určeny pro běžný peněžní oběh. A v podstatě tyto ražby s tím ročníkem 1915 pak byly raženy vlastně až do současnosti v rakouské mincovně, pač to jsou ty tezaurační mince. Takže tam se právě vyjadřuje ta aktuální hodnota zlata a samozřejmě to v domácnostech lidé uchovávají jako tu zlatou hodnotu. A má to teďka nějakou hodnotu? No má, tak ten v současné době někde kolem 4,5 tisíc, nevím, to úplně aktuálně. Zlato se hýbe. To je od mé babičky, ale lidé často najdou na půdě nějaké staré mince, myslí si, jak budou bohatý a pak jsou zklamaný, že nejsou tak vzácné. Stává se to často? Stává se to velmi často. V zásadě v každé domácnosti, nebo tedy každé druhé domácnosti, je taková ta krabička, ve které se nakumulovaly mince. Zpravidla to nejde dále než do France Josefa, tedy do Františka Josefa I. Občas je to ještě do Marie Terezie a je to tak, něco jsme našli, něco jsme zdědili, ale je to obecný model. Prostě pokud chce mít někdo vzácné mince, tak je musí sbírat a musí je nakupovat. A bylo to tak vždycky. Takže ty skutečně významné vzácné sbírky, až na asi nějaké úplně extrémní výjimky, nevznikly tak, že by se objevila doma náhodně krabička. To jsou prostě cenné sbírky, o kterých se ví. Jak se vám jako znalci vlastně líbí ty současné mince? No moc ne, já mám rád samozřejmě ty starověky a musím se přiznat, že je v tom samozřejmě rys obchodu, rys investování a jistě je v tom často krásné umělecké zpracování, ale na přímou otázku přímo odpovídám, prostě já dávám přednost těm mincím historickým, protože ty z mého pohledu, ty mince antické, keltské, to jsou historické prameny, které nám přinášejí obrovské množství informací o dobách, o kterých víme velmi málo. Tady je to spíš o tom biznisu. No. Ale přesto je musíte používat, jste takový ten roztržitý, který je pak má někde v kapsách a vyperou se. No ty moderní zlata moc v kapsách nemývám, já dokonce jsem nikdy žádnou neměl, ale peníze většinou jsou peněžence tedy. A jako pravý numizmatik nemáte problém, když jdete do obchodu, potřebujete do košíku 10 korun, máte ji vždycky při ruce. No tak někdy ano, někdy ne. Vy také rád cestujete. Nebývá to někdy utrpení vyjet ven a vyznat se jako v těch různých mincích různých států, nebo to má, pro nás je to utrpení, a vy jako numizmatik to máte lehčí? Tak trošku to člověk zná, je to samozřejmě vždycky zajímavé sledovat, čím se někde platí, takže já tím jako netrpím. Třeba jste byl v Iránu, na jejich mince jste si zvykl rychle? V zásadě ano, ale tam si hlavně člověk musí zvyknout na to, že oni ještě mají ty početní jednotky, ty tumány, na kterých všichni počítají, ale ty mince neexistují. To jsou vlastně takové střední desítkové hodnoty. Takže když vám někdo říká hodnotu, tak ji většinou říká v reálech, ale říká vám ji v tumánech a musíte se to naučit přepočítávat. Ale to tady ve středověku a ještě novověku u nás bylo taky, byly ty početní jednotky, na které se přepočítávalo. A vy jste v Iránu navštívil pohoří Zargos. To nebývá běžné, aby se člověk dostal do iránských hor. Jak se to poštěstilo vám? Já jsem měl štěstí, že jsem se tam dostal s jedním takovým expedičním výletem. Pak jsem dokonce byl požádán o to, abych tam dělal druhý rok průvodce, takže v roce 1999 a v roce 2000 jsem měl tu možnost procestovat velkou část Iránu. Mě Irán vždycky zajímal, zajímá mě iránská historie, iránské peněžnictví, zvláště ta Sasánovská dynastie, to je 3. až 7. Století. Takže si to tak člověk jako krásně skloubil a Irán je skutečně velmi exotická, krásná země. No. My dneska jsme zvyklí na to, že máme i mince, i bankovky. Existuje nějaký stát, který má třeba jenom mince, nebo nějaký stát, který má jenom bankovky? Je to možné? Tak samozřejmě, já na tu aktuální odpověď nedokážu, protože nevím, v jaké aktuální situaci se kde nachází inflace, ale obecně platí to, podívejme se třeba do Německa na začátku 20. let. Když máte milionové nebo miliardové bankovky, tak jak se říká na drobné, již nezbývá místa. A to se opakuje, nevím, že to dneska v některých afrických zemích, v Polsku měli tenhle problém kdysi, když byla velká inflace, ale jde to s tou inflací. Vy jste se také vyjádřil, že vás štvou pseudomanažeři našeho muzejnictví. Co vás na nich štve?
Tak já si myslím, že muzea jsou instituce, ve kterých by se měla mimo jiné provozovat věda, že jsou to instituce, které prostě ochraňují nějaké trvalé hodnoty, a to jsou takové obecné trendy, že dneska se samozřejmě experimentuje ve spoustě věcí, že se někdy hledí na některé výstavy nebo výstavní projekty tak, aby se přilákalo co nejvíc návštěvníků. Samozřejmě je to jistě v pořádku, je to jeden z úhlů pohledu a jsou to evropské trendy, ale myslím si, že zvláště v těch českých zemích u některých velkých muzeí mně trošku přijde, že těch seriózních, historických nebo jakkoliv odborně zaměřených výstav, které vycházejí z toho sbírkového potenciálu, které ty instituce mají, takže se tomu věnuje malá pozornost a že to je chyba. Vy jste uspořádal takovou jednu velkou výstavu minulý rok v Praze. Byla to nejvýznamnější numizmatická výstava za několik desítek let u nás. Hlídají se mince hůře než třeba obrazy? Já si myslím, že to je podobné, že to záleží na tom, jak jsou postaveny vitríny a jak fungují ty bezpečnostní předpisy a bezpečnostní opatření. Já jsem se u výstav pohyboval u různých a v zásadě musím říci, že bez ohledu na charakter exponátů, jestli jsou to exponáty drobné nebo velkorozměrové, prostě záleží na tom, jak je to vymyšleno, jak je to chráněno, jak je to zorganizováno. To je základ. Vaším největším přáním je dočkat se nálezu velkého keltského pokladu plného mincí. Budete hledat sám, nebo to necháte na jiných? Ne, tak to je tak, že je to samozřejmě přání pracovní, tedy bych zdu, nebo takové to profesní, a pochopitelně to je věc, která se najít jen tak nedá. To je prostě o tom, jestli se dožiju a budu mít to štěstí, že se toho dočkám, on to určitě najde někdo naprosto náhodou, nebo někdo, kdo s tím bude mít třeba různé úmysly, ale v každém případě je to věc, kterou já asi moc neovlivním, a je to skutečně jenom o té kategorii toho lidského štěstí, jestli se toho dočkám či nikoliv. Takže já vám přeju, aby se objevil nějaký nálezce, který to nejen najde, ale také to dá archeologům a numizmatikům a nenechá si to někde pro sebe. To byl archeolog a numizmatik Jiří Minitký. Děkuji, že jste k nám přišel. Děkuji, pěkný večer. Naschledanou. Naschledanou. Já se s vámi loučím a těším se někdy příště. Na viděnou. Pěkný večer.